Signor Ingles, jdeme za vámi. Pojďte dál, hned se vám budu věnovat. Kdo z nás promluví? Vyvel si, znáte ho nejlépe. Vy, Pedro, když jste začal, já ho znám až příliš dobře. Když bude třeba, tak přece pomůžeme všichni. Říkám vám, že jdeme zbytečně. Přijměte místo. Sklenku rumu? Dávám mu stále ještě přednost. Moje poslední poutro s životem na moři. Díky, Robinsone Crusoe. Chcete tím říci, že jste s životem na moři definitivně skončil? Ano, Robinson Crusoe. Robinson Crusoe, jak ho málo známe, lépe řečeno, jak si ho málo pamatujeme. Zastihujeme ho v době, než podnikl cestu, o které si po staletí povídá celý svět. Poslechněme si tedy Robinsonův příběh podle původního znění Daniela Defoe. A snad přejdeme k věci, co mi nabízíte. Několik otroků, které si mám sám pochytat. Vy do toho vkládáte jen své peníze. Já riskuji hlavu. Získáte 10x tolik, co jeden každý z nás. A co, když se nevrátím? Váš podíl vyplatíme osobě, kterou nám určíte. Můžete se spolehnout, že do posledního groše. Jednání bylo jaksi u konce. Farmáři už skoro dosáhli svého. Robinson Crusoe cítil ono podivné chvění, které se ho vždy zmocňovalo, když počal snít a přitom na spánek neměl ani pomyšlení. Tak tedy 1. září roku 1659 vstoupil Robinson Crusoe na palubu, když předtím sepsal svou závěť. Ještě ten týžden vyplula loď na širé moře. Vydala se podél brazilských břehů na sever a pak po obvyklé cestě k africkému pobřeží. 12 dnů se nic podstatného neudálo. Když pak loď překročila rovník, napadlo jí pojednou zuřivé tornádo neboli uragán. Dalších 12 dnů si s ní hrálo jako s třískou a hnalo ji na všechny strany, až ji dokonale popletlo. Pane, ztratili jsme 2 muže. Je třeba se s nimi rozloučit s obvyklými poctami, kapitáne. Pane, já skutečně nevím, kam nás bouře zanesla. Proveďte tedy potřebná měření. Ukázalo se, že se dostali do blízkosti břehů Guajánských nad ústí Amazonky. Pane, poplujeme zpět. Vyloučeno. Máme poslání. Vaše poslání už je jen sen. Nuže, poplujeme tedy za snem. Bez toho, že by doplnili zásoby, nebylo pomyšlení na další cestu do Afriky. Kapitán se s Robinsonem Crusoe rozhodli pro přístav Barbados, kam chtěli dorazit asi za 14 dnů. Nová bouře je ale obrátila k východu, daleko od cest, kterými lodi obvykle plují. Země! Vidím zemi! Tady přistát nesmíme. Zdejší ostrovy jsou plné lidožrouti. Uvízli jsme na mělčině. Rychle všichni do kajut. Měli strach, že je bouře smete z paluby. A když se vítr na chvíli utišil, zjistili námořníci, že se loď dokonale zakousla do mělčiny. Snaha jí vyprostit byla marná. Jsme v pasti. Spustne člun. Drama vrcholila. Posádka, která už čítala jen 12 mužů, hledala záchranu tam, kde ji nalézt nemohla. Stačilo, že se přihnala nová vlna, vysoká jako hora, a malinký člun. Kde je loď? Kde je člun? Kde jsou mí námořníci? Kapitáne! Hrome, kde jste, kdo? Haló! Ti hlupáci snad všichni utonuli. Ne, když jsem se zachránil já, musel přece i někdo jiný. Robinson začal běhat po pobřeží jako smyslů zbavený. Nebylo toho mnoho, co našel. Čepici a 2 levé boty. V kapse pak objevil špetku mokrého tabáku, dýmku a nůž. Po námořnících
ani památky. Jsem ztracen. Tady není stopy po člověku. Ale jestli měl kapitán pravdu, pak mi právě od lidí hrozí největší nebezpečí. Kanibalové. Brzy bude tma. Je ta voda pitná? Něco přece pít musím. Nic jí není. Hlad. Hlad, hlad. No což, není zdravé nacpat si na noc žaludek. Kde vůbec přespím? V noci vycházejí šelmy na lov. Nemám se ani čím bránit. Ach, Robinzone, bylo ti toho zapotřebí. Vylezl do koruny tlustého, keřovitého, trnitého stromu. Přemítal o smrti, pro život neviděl jedinou šanci. Pak usnul. Probudil se čilý a dobré mysli, spánek ho osvěžil. A to ještě nevěděl, jaké ho čeká překvapení. Loď! Naše loď! Skutečně. Vlnobytí vyprostilo a zaneslo až ke skalisku, na kterém se Robinson zachránil. Stála v celku vzpřímená necelou míli odsud. Co nás to napadlo? Hledat záchranu v malém člunu? Kdybychom byli zůstali v kajutách, mohli jsme to všichni přežít. Svlékl se. Uvízlý vrak vysokočněl z vody a po hladkých stěnách nebylo lehké se vyšplhat na palubu. Lano! Vyselo z paluby dolů a po delší námaze se Robinsonovi podařilo dostat se po něm nahoru. Fernando! Ty můj pejsku! Tak přece jenom tu nejsem sám. Ty jsi hlídal tady. Hodný pejsek. Posnídáme spolu, pojď. Posnídali spolu tak, jak se snídá na lodi. Vydatně. A hned je nám líp, viď, Fernando? Všechno, co je tu k potřebě, musíme dostat na břeh. Příliv mi odnesl šaty. Chci-li dopravit náklad skutečně až na pevninu, nezbývá mi, než počkat opět na příliv. Dostat vor na břeh bylo těžší, než si Robinson představoval. Co chvíli mu uvízl na mělčině a náklad se kácel do vody. Pro Fernanda to byla veselá podívaná, oklepával svou promáčenou srst a vesele štěkal. S vrcholícím přílivem dosáhl Robinson cíle. Vytvořil si z beden a trámu jakousi hradbu, která ho měla chránit před nebezpečím divočiny. Kolem hradby měl hlídat Fernando. Znaven těžkou prací, Robinson rychle usnul. V noci se nic zvláštního nestalo. Pouze Fernando beze stopy zmizel. Nezbývalo, než oželet i tuto ztrátu. Naše loď tam vydrží jen do příští bouře. Musím z ní zachránit všechno, co se jen dá. Pak si ale uvědomil, že vlastně stále ještě nezjistil, kde ztroskotal. Uchopil jednu z pušek a šel na výzvědy. Vystoupil na kopec, který se tyčil vysoko nad krajinou. Vyhlídka ukázala, že se nachází na nevelkém ostrově a všechno nasvědčovalo tomu, že je ostrov neobdělán, tudíž i neobydlen. Fernando! Nic, ticho. Fernando! Zmizení věrného psa vzbuzovalo nové obavy. Sestupoval zvolna dolů. Na holé větvi seděl velký pták se zahnutým zobákem. Vypadal jako jestřáb. Robinson se dlouho nerozmýšlel a zbor ptáků dal jasně najevo, že právě zazněl první výstřel na tomto ostrově. Lodní zásoby mi postačí jen na omezenou dobu. Musím se naučit využívat všechno, co mi ostrov může dát. Uvažoval Robinson, škuba je ještě teplého velkého ptáka. Pak ho na otevřeném ohni dobrou hodinu pekl a řekněme rovnou, že první pokus využít darů přírody nebyl zrovna úspěšný. Maso bylo tvrdé a nedalo se jíst. Musel se pro dnešek tedy spokojit opět s několika lodními suchary a s kouskem kozího masa. Pak se za odlivu vydal znovu na loď. Vítal ho uličník Fernando. 13krát vykonal cestu od lodě na břeh. Když už nebylo co odvést, jel se postupně rozebírat loď. Prkna, trámy, lana, plachty. Současně řešil problém bydlení. Stan nebo jeskyně? Nejprve musím najít vhodné místo.
Musí být dál od moře, chráněné před větrem, ale s dobrou vyhlídkou. Musím tam mít pitnou vodu a jeskyni. A vedle jeskyně postavím stan. A hned se dal do práce. Postavil z plachet nejprve stan, do kterého ukryl choulostivější část svého majetku. Postavil jej před místo, ve kterém hodlal hloubit jeskyni. Myslel i na svou bezpečnost. Obehnal pozemek dvojitou hradbou z kůlů na obou stranách zašpičatělých. Mezerami protahoval lodní lana, čímž dosáhl velké pevnosti. Vchod nevytvořil žádný. Udělal si žebřík, který na noc vtahoval dovnitř. Jsem na míle vzdálen cestám, kterými plují lodě. Jsem všemi opuštěn. A neznám způsob, jak se odsud dostat. Jsem odsouzen a neznám výši trestu. Jeho pohled padl na kalendář, který si zbudoval z mohutného stromu. Už zde prožíval druhý měsíc, ukazovali zářezy. 12 nás bylo, kteří jsme hledali záchranu v člunu. Já jediný přežil. A pustil se zase do práce. Chtěl zasít obilí, které z lodě zachránil, ale nechtěl mu vyklíčit, pouze splesnivělo. Smířil se tedy s tím, že obilí nebude, a vyhodil je. Začal si vyrábět nábytek. Stůl a židle jsou základem pohodlí, ale kde vezmu dřevo? Můžete namítnout, že přece z korábu zachránil dřeva dost, ano. Jednak ho mnoho spotřeboval na výdřevu jeskyně. Jednak si potřeboval ozkoušet, jestli by uměl zpracovat kmen. Jenom tak, pro potěšení. Našel tedy vhodný strom. A tak dlouho ho přisekával, až vzniklo krásné prkno. Nakonec je vyhladil hoblíkem. Je k nevíře, kolik vynalézavosti prokázal mladý muž, který až dosud mnoho práce nenadělal a který hlavně necítil nikdy potřebu něčemu se systematicky učit. Ze všeho nejdůležitější, co člověk musí pochopit, je matematika. Matematika je rozum. Tedy nahlížíme-li na jakoukoliv věc rozumem, nic už nestojí v cestě, abychom zvládli jakékoliv řemeslo. Ale to mi došlo až dnes. Fernando, ty jsi přišel. Ty tuláku. Jak jsi se sem dostal? Já nechal večer žebřík venku? Byl jsem asi strašně unavený. Mně je těžko, Fernando. Mně je moc těžko. Ne, ne. Když, milý synu, opustíš otcovský dům, klesneš do veliké bídy. Zůstaň doma. Tatínku, nemohu. Neměl byste se již nikdy pouštět na moře. Vy jste přece, kapitáne, prožil všechno se mnou. Co pak vy se na moře nevrátíte? Vrátím, protože to je moje povolání. A proč by to nemohlo být i mým povoláním? Patříš do velké rodiny obchodníků. Štěstí nekvete ani u chudáků, ani u boháčů. Drž se středního stavu. Jenom já vím, co chci dělat. Viděl jste výsledek? Zahyneš a nebudeš vědět ani čím. Ne. Nevrátíte-li se domů. Kamkoliv se hnete, budete zápolit s bídou a utrpením, ne. Až se konečně naplní otcovo proroctví. Ne! Bože můj, nemohu dýchat. Tělo mám jako zpřelámané. Určitě mám horečku, tak to mě nemělo potkat. Jen nezůstat ležet. Člověk nesmí zůstat ležet. Bože, ta puška je těžká. Kozu. Musím zastřelit kozu, abych měl zásobu. Zastřelil kozu až na třetí pokus. S vypětím posledních sil ji stáhl a počal ji péct.
Horko mu udělalo ještě hůř. Pak začal pátrat po nějakém léku, bez výsledku. Přitáhl si k posteli baňku s pitnou vodou a nalil do ní trochu rumu. Napil se. Zamotala se mu hlava. Znovu se mu udělalo strašně špatně. Vyšel před stan a pak už se jen tak dopotácel k lůžku. Zdálo se mu, že znovu prožívá svou první plavbu. Bylo mu tehdy 19 let, poslechl svého kamaráda a vydal se lodí z Halu do Londýna. Snad nikoho předtím ani potom nepotkávalo neštěstí tak rychle jako Robinsona. Ze všech věcí, které jsou lodní specialitou, se Robinson nejdříve seznámil s mořskou nemocí. Nikdy už proti vůli rodičů neopustím rodný dům. Co mě to jen napadlo? Vábili mě, jak to jen lodníci dovedou. Bože můj, to nemohu přežít. A jako dnes, ani tenkrát si Robinsona nikdo nevšímal. Lodníci měli své práce nad hlavu a on byl k ničemu. Nemohl jim pomoci, v lodnickém řemesle se nevyznal. Už nikdy nevkročím na žádnou loď. Neví, jak se dostal do podpalubí, vysílen prožitým utrpením usnul jako špalek. Mezitím se bouře poněkud uklidněla. Probudil se posilněn vydatným spánkem a tu pojednou zjistil, že mu je vlastně dobře. Vydal se na palubu a posnídal. To jsme přežili strašlivou bouři, co? A jak vlnobytí vzdouvalo mořskou hladinu, pravá to bouře. To nemyslíš vážně? A trošku nás to profouklo. Neptun se asi protáhl, ale až jednou zakašle. Trochu se mu ulevilo a usnul. Usnul a ani neví, že je těžce nemocen, že nemoc v tuto chvíli jen dřímá. Jako dřímá on sám. Mladý muži, neměl byste se již nikdy pouštět na moře. To, co jste zažil, musí být pro každého uvážlivého člověka jasným pokynem, aby odolal námořnickým svodům. Robinson se probouzí, ale je to takový podivný stav. Už nespí, ale také neprocitnul. V ústech má strašně sucho. Jeho mysl počíná pracovat. Vzpomněl si na zbytek zeleného tabáku. Fernando, podej, pánovi. Tam, vidíš ten pytlík, tabák. No, ponesl jsem. Hodný pejsek. Začal tabák žvíkat. Možná, že to někdy někomu pomohlo, ale nemocnému Robinsonovi rozhodně ne. Prázdný žaludek se v něm obracel. Vzpomněl si, že nemocným se pouští žilou. Vyndal nůž, který stále nosil při sobě. Ne, k tomu musí být nejméně ještě jeden člověk. Mohl bych vykrvácet a zahynout. Zkusím rozmáčet tabák v rumu. Ani to nebyl dobrý nápad. Robinson odvyklý nikotínu požil dávku, která by porazila zdravého člověka. Ochrnuli mu nohy. 14 dní zápasil s nemocí. 14 dní se potácel mezi životem a smrtí. 14 dní měřil vzdálenost mezi svým opuštěným ostrovem a oním světem. Až nadešlo ráno, kdy sice sláp, ale v celku dobré mysli vykročil zase ze svého obydlí. Bylo to jiné procitnutí, než když si člověk jenom uvědomí svou chybu. Byl to okamžik, kdy se člověk mění. Podívej, Fernando, ne, nešlápni do toho. Obilí, které Robinsonovi nechtělo vzklíčit, které se zdálo všechno plesnivé a které kdysi vyhodil, se docela pěkně zazelená. Budeme mít chleba. Chleba. Tobě je to skoro jedno, viď, Fernando, ty máš radši kostičku. Vzešlo asi 30 zrnek ječmene a o něco méně rýže. K chlebům bylo ještě velmi daleko. Robinson se rozhodl, že sadbu bude množit ve svém hradu. Věřil, že tam ji nejlépe ochrání. Neměl zkušenost, kolikrát je nutné sklizeň znovu zasít, aby bylo dost zrna k výrobě chlebů, ale bylo mu to taky jedno. Začínal se zařizovat na neomezeně dlouhou dobu. Fernando, půjdeme na lov.
Robinson se řádně vyzbrojil, ostatně nikdy nevycházel jen s jedinou zbraní. Stále se ještě obával šelem a nemohl ani vyloučit nebezpečí z divochů. Měl v úmyslu zastřelit několik holoubat. Znal místo, kam holuby létají. Byl to lesík, který se táhl až k pobřeží. K noze, Fernando! No tak, slyšel jsi? Fernando, tento vcelku klidný pes, se doopravdy rozčílil. Čenich měl skloněný a dorážel na předmět nebo tvora, kterého Robinson neviděl. Okamžitě pojď sem! Robinson byl neustále ve střehu. Nabyl přesvědčení, že opatrnost je matkou moudrosti a že jeho život vlastně neustále visí na vlásku. Zpočátku ho to unavovalo, ale pak si docela zvykl. Jak se Robinson sklonil, uviděl v trávě velkou želvu. Na ní dorážel Fernando. Robinson se zarazil. Když ho potrestám, možná, že si už nikdy želvy nevšimne. A já už mnohokrát slyšel, že želví maso je dokonalou pochoutkou. Když ho pochválím, bude mě je hledat. To ještě netušil, že vnitřek velké želvy skrývá 60 dobrých vajec. Ale co říkám dobrých, přímo vynikajících. A dala se jíst nejen vařená, ale i syrová. Co se týče želvího masa... To si dáváš, Fernando, viď? Copak pes, chutná mu ledaco, z čeho se člověk ani netkne. Ale u želvího masa vládla mezi pánem a jeho věrným druhem nebývalá schoda. Kradli si navzájem sousta takřka od úst. S pomocí Fernanda mohl teď mít želvího masa, kolik si přál. Jenomže to by nebyl Robinson. Pořád mi vrtá hlavou, jak založit kozí stádo. Věděl dobře, že ovčáka dokonale uživí jeho ovce. Prodává vlnu, ovce mu dávají maso a kožešinu i mléko. Z mléka dokáže vyrobit chutné sýry a zloje svíčky. Zkoušel to všelijak, líčil na kozy pastě, kladl jim nástrahy. Ukázalo se, že místní kozy jsou mazaná zvířata, která jen tak na něco neskočí. Robinson budoval pro své příští stádo ohradu v místě, kde bylo hodně pastvy, ale pořád nevěděl, jak si ke stádu pomůže. Vykopal díru a přikryl ji větvemi. Spadl do ní omylem sám. Zatracený život! Zkoušel léčit poraněné zvíře a očekával od něj vděčnost. Uzdravená koza mu pak ani nezamávala. Odchyt kůzlat nevedl k ničemu, mláďata nechtěla žrát. Robinson přestal věřit, že založí stádo. No jo, ještě se mi smějte. Dej mi pokoj. Co ty tam děláš? To je ta jáma, kterou jsem sám kdysi vykopal a sám do ní spadl. Tak ty jsi se taky chytil? Máme hlad, že jo? Počkej. Nic nedostaneš. Půjdeš se mnou. Robinson pochopil, že hladové zvíře je dokonale krotké. A pak už mu nic nestálo v cestě, aby si založil kýžený chov. Ve Fernandovi se probudily zvyky dávných předků a s velikou vážností stádo hlídal. Robinson se naučil s pomocí kalendáře odhalit zákonitosti zdejších ročních období. Od půli února dva měsíce deštivo, slunce se blíží rovnodennosti. Od půli dubna čtyři měsíce suché počasí, slunce postoupilo od rovníku k severu. Pak další dva měsíce deštivo a slunce se vrací na rovník. Od půli října do půli února sucho, a slunce postupuje od rovníku na jih. To snad není možné. Vydatné deště způsobily, že kůly, kterých použil ke stavbě ohrady, zakořenily a vyhnaly zelené proutí. Konečně mám surovinu pro výrobu košíků. Nařezal haluzí a dal je uschnout. Mezitím úporně přemýšlel, jak vypadá košík a hlavně, jak se dělá. Já snad zůstanu u svých bedýnek. Ale nebyl by to Robinson se svou matematikou, kdyby si nepodmanil i košíkářské řemeslo. Možná, že by jeho výrobky nešly na košíkářském trhu v Jamané moc na odbyt,
ale tady rozhodně posloužili svému tvůrci. Zaopatříme stádo, Fernando, a půjdeme na výzvědy. Je nejvyšší čas pořádně si prohlédnout náš ostrov. Připravil si zásoby na cestu a druhý den vyrazil. Půjdeme proti proudu potoka, alespoň nezabloudíme. Začal pozorovat rostliny, které kolem jeho obydlí vůbec nerostly. Viděl velké aloe, ale nevěděl, co s nimi. U pramenů potoka se mu příroda za námahu odvděčila překvapením. Melouny, pravé nefalšované melouny. O kus dál už byl u vytržení. Hroznové víno, a jak chutné. Rozhodl se, že si z vína udělá zásobu. Nasuší si rozinky na dobu dešťů. Nosil sebou velký pytel a ten z části naplnil. Nebyla-li ještě pořád ve své kůži, brzy se unavil. Pojď, Fernando, vrátíme se. A stačil se jenom maličko odchýlit od potoka. Tak to jsem opravdu nečekal. Kdybych měl takto bohaté panství ve staré Anglii, říkali by mi jistě brzy, milorde. Kolem rostly palmy a na nich spousta kokosových ořechů. Vedle nich se dařilo i pomerančovníkům a citroníkům. Ode všeho vzal pár kousků a podél potoka pokračoval v cestě. Domů. Říká domů. Zvykl si na nové prostředí. Poskytuje mu pohodlí a bezpečí. Dnes měl návrat jaksi pohnutý. Sáhl do pytle a skřivil se mu obličej. To jsem tomu dal. Tvrdé ořechy a citrony rozmačkali v pytli hroznové víno na kaši. Pěkný nákup nesu domů. Zítra půjdu znovu a hrozny začnu sušit na místě. Uvažoval i o možnosti přestěhovat se do těchto úrodnějších míst. Ne. Bydlím tady na pobřeží. Kdyby sem bouře zahnala nějakou loď, tam si udělám jenom takovou besídku na přenocování. Letohrádek. Konečně došlo k velké výpravě, která měla zmapovat zbytek ostrova. Opět to vzal podle potoka. A za jeho prameny se mu otevřel zcela nový pohled na moře. To na obzoru je pevnina nebo ostrov? Hornatý pruh země, vzdálený na takových 10-12 mil. Může to být výběžek jeho amerického pobřeží a to by znamenalo, že jsou poblíž španělské osady. Ovšem, taky to mohou být ostrovy z divochy. Pak mohu děkovat Bohu, že jsem ztroskotal tady a ne tam. Pokud ta pevnina patří Španělům, dřív nebo později uvidím nějakou loď. Jestli tam žijí divoši, není vyloučeno, že plujou i na okolní ostrovy. O nich je známo, že jsou lidožrouty a žerou každého člověka, který jim padne do ruky. Ale těžký osud naučil Robinsona řešit pouze takové situace, které řešení vyžadovali. A problém vzdálené pevniny zatím nebyl palčivý. Ještě chvíli hleděl do dálky a pak zvolna pokračoval v cestě. Přál mu štěstí, cítil moc pěkného barevného papouška. Prožil nádherné dny plné velkých dojmů. Robinson. Robinson Crusoe. Rozhodl se, že papouška naučí mluvit. Robinson. Robinson Crusoe. Ostrov byl skutečně báječný a Robinson se vracel domů zamýšlen. Jako král obešel své statky, jako štvanec kolem sebe zapichoval hole, aby ho chránili v noci před útokem dravce. Robinson Crusoe. Opuštěný trosečník a král v jedné osobě. Robinson Crusoe. A hned vyrobil novému členu rodiny pěknou klec, holýma rukama, bez zkušenosti a bez pomoci, jako ostatně všechno. Ráno začal opět jeden všední den. Obilí dozrávalo. A bylo třeba je sklidit. Kdo ten meč koval, myslel, že s ním budu stínat hlavy. Ale já si z něj udělal kosu.
Těhle pár klasů bych samozřejmě sklidil jakoliv. Ale příště jich třeba bude 50x tolik. Geometrická řada. Dokud nebudu péct chleby, pak budu oddělovat část na sedbu a ostatní zrno budu dál zpracovávat. K tomu musím mít kosu. Obilí pokosím. Aha. Co by asi udělal kapitán, kdyby tu byl se mnou a zjistil, že 10 mil odtud je pevnina? Udělal by si člun a plul by tam. Ale já tady sedím a dělám si z meče kosu. Já nevím ani, jak by taková loď měla vypadat, ani jak bych tam doplul. Obilí požnu, nechám je uschnout. Pak musím vymyslet, jak zrno vymlátím. Dokud ho bude málo, asi ho vymnu. A čím ho rozemelu? Jak oddělím od truby? Dejme tomu, že už nějak mouku získám. Ona by ta loď ani nemusela být velká. Ale měla by mít plachtu a musí být schopná odolávat mořským vlnám. Uh-huh. Pak musím udělat těsto. Bez kvasnic? A v čem? V čem těsto zadělám? Musím mít nádobu. A pak nějaký pekáč. Když si tak pomyslím, že všude jinde, když chce člověk kousek chleba, o ničem nemusí přemýšlet. Prostě si ho koupí. A taky pec. No, zkusím, jestli už seká. No, vida. Robinson Crusoe. To jsem se lek. Podívejme se. On se to naučil. Robinson Crusoe. Robinson Crusoe. První dny se mísili s neodbitnou myšlenkou mít loď. Přítel kapitán jakoby mu kynul ze vzdálené pevniny. Pak přišly deště a loď musela počkat. Za to se přímo vnutila výroba nádobí. Robinson zvedl jeden ze svých košů s lzinkami. Na dně koše byla mezi proutím vmáčklá hlína stvrdlá jako kámen. Vím přesně, kam jsem košík stavěl. Robinson nedbal nepřízně počasí a pospíchal tam. Hlínu našel. S dopravou byly tak trochu potíže, ale Robinson se jich nezalekl. Uplácal z hlíny velikou kouli a pak ji před sebou kutálel jako kluci, když dělají sněhuláka. Začnu čbánem. Začal špatně. Mokrá hlína se hroutila, nedržela tvar, ani když jí dal trochu proschnout. Na to přišel až později, že si musí nejprve udělat formy, třeba jako košatiny vystlané rýžovou slámou. Odvahu získal zase tím, že zkusil vyrábět docela malé nádoby, misky, hrníčky, kalíšky. Sušil je poblíž ohně, aby mu nepopraskali. Hrnek má být hladký, má mít sklovinu. Jak to ti hrnčíři dělají? Jsou dvě možnosti, buď povrch něčím natírají, nebo, a to je skoro pravděpodobnější, hlínu vypalují. Udělal si z nepotřebných želez takový rošt a narovnal na něj několik suchých malých nádob a začal topit. Topil, až se nádobí rozžhavilo. Po 6 hodinách se pak počal písek obsažený v hlíně tavit a stékal po stěnách, jako by hrníček plakal. Robinson pomalu přestal přikládat. A ráno vyhrabal z popela skoro dokonalé hrnčířské výrobky. Už je mi to jasné. Budu mít nádobí, co ho budu potřebovat. Robinson pomalu kolem sebe vyplňoval prostor, který takový trosečník má. Srovnáme-li, co mu muselo stačit k životu po ztroskotání a co všechno má dnes, má vlastně všechno, co potřebuje k životu. Dokonce si stoluje jako labužník. A až bude mít chleba, nebude mu už chybět vůbec nic. Ne. Spokojený tu nemohu být přece nikdy. Dosáhnout z několika zrn ječmene bez jakékoliv pomoci bochníku chleba je velká věc. Ale mám jediný cíl. Vrátit se do civilizovaného světa. A tak šel hledat zátoku, ve které by mohl začít stavět loď.
Najednou se začal chvět jako list. Stál ani se nehnul. Rozběhl se někam pryč, pak se pomalu rozhlížel, se na všechny strany přikrčený vrátil. A znovu se podíval na místo, které ho tak vyděsilo. Stopa. Stopa lidské nohy. Ta stopa buď patří Lidožroutovi z oné blízké pevniny, nebo jeho zajatci. A to je taky Lidožrout. Pro Fernanda byla lidská stopa pravou Čichovou pochoutkou. Labužnicky si s ní pohrával. Pak doběhl k pobřeží a dlouze se zahleděl na moře. Teprve když se začalo stmívat, Robinson opustil svůj úkryt, aniž se mu podařilo cokoliv zjistit. Lekal se stromů a větví. Odevšad cítil nebezpečí. Vracel se domů jako splašená myš, když vlítne do své díry. Vzdálená pevnina je přece na druhé straně ostrova. A pak, jak to, že tam byla jenom jediná stopa? Co jestli kanibalové zjistili, že je můj ostrov obydlen? Co jestli mě pozorují? Rozhodl se, že se ještě důkladněji opevní. Zbudoval další ohradu z kůlů. Násilník by tedy musel překonávat dvě hradby. Tomu samozřejmě zabralo hodně času. Myšlenka na loď, se kterou se mohl vydat na výzvědy, šla stranou. Nezmizela však navždy. Robinson se při práci zvolna uklidňoval, stavěl ohradu. Přibývaly mu i některé další pravidelné činnosti. Rozrostlo se kozí stádo, musel se naučit dojít, potřeboval nové nádobí. Uchovával mléko, zkoušel dělat sýry. Rýži už začínal užívat, ječmen ještě ne. Ale už se zase o krok přiblížil k prvnímu chlebu. A začal se zabývat krejčováním. Nítě neměl, pomohl si tedy provázky. Protože kůže zabitých zvířat stahoval, měl už pěknou zásobu kožešin, vybral ty nejměkčí a počal šít. Těžko říct, jestli ho k tomu dohnala skutečnost, že už dokonale unosil všechny vesty, které z vraku zachránil, nebo touha proniknout do tajů dalšího krásného řemesla. První tři vesty nebyly sice povedené, ale posloužily. Dva pokusy o slunečník z kožešin měl už za sebou. Ten, který vyrobil teď, měl k dokonalosti už blízko. Byla to vlastně taková přenosná skládací střecha, chránila ho před prudkým sluncem i před nepříjemným deštěm. Podobný účel měl i kožešinový klobouk, který už patřil k velmi povedeným dílům. Nakonec přišly na řadu kalhoty. Padlo na ně mnoho kožešin, ale podařily se. Vrcholily přípravy na upečení prvního bochníku chleba. Zrno rozdrtil ve speciálním moždíři. Vypálil miskovitý tvar z velmi tvrdého dřeva. Místo trdla použil kámen. Mít tak kvasnice. Chybilo mu toho mnoho, nejen kvasnice, především pořádná pec. Udělal si hlíněné pekáče. Chleba se nepovedl i povedl. Byla to vlastně taková placka. Nádhera. Po pěti letech zase jednou čerstvý chleb. Pokus o plavidlo už nenarazil na zřetelnější potíže. Dva roky práce a bylo to. Taková malá periakva. První plavba povede kolem ostrova. Ale ty zůstaneš doma, Fernando. Za prvé už jsi starý. A za druhé musíš tady hlídat. Měla malou plachtu a dva truhlíky. Robinson do nich uschoval střelivo a zásoby, které musel chránit před vodní pěnou. Na zádi upevnil svůj slunečník, aby vytvořil stín. Naložil i dva námořnické kabátce na příkrytí, kdyby potřeboval přespat. Poprvé
po 6 letech svůj ostrov opustil. Můj ostrov. Tady už žiju takovou dobu. Konečně ho viděl jako celek. Skoro tak, jako když se dnes kosmonaut podívá na zeměkouli. Robinson sice věděl, kterým proudům se musí vyhýbat, které by ho odnesly od ostrova pryč, ale stačila chvíle nepozornost. Pro boha, vír! Bylo už pozdě. Proud loďku unášel velikou rychlostí na otevřené moře. Všechny pokusy se vyprostit byly marné. Vesla byla neúčinná, plachta také. Aspoň se udržet v severním směru! Robinson proletěl několik mil, než začal konečně foukat příznivý vítr. Opatrně spořádal plachty a dostal se skalné, zčeřené vody do vody čistší, klidnější. Tentokrát Robinsona nikdo nepřišel vysvobodit, zůstal sám, ale zachránil se bez svého přičinění i bez cizí pomoci, jenom proto, že mu tak bylo souzeno. Doma ho čekala dvě překvapení, jedno smutné, druhé milé. Starý Fernando pošel a papoušek se stále více osměloval. Robinson! Alespoň někdo mi zůstal. Robinson Crusoe, král! Nové, větší ohrazení už také zakořenilo, stádečko kos už mělo 40 hlav a vlastnoručně připravovaný chléb byl trvalou součástí Robinsonova jídelníčku. Ubíhaly měsíce, střídala se období dešťů s obdobími slunečnými. Robinsonovi zbýval už jediný cípek ostrova k prozkoumání. Nedošel tam, protože ho kdysi zastavil otisk bosé nohy. Měla jeho návštěva objasnit stopu bosé nohy? Robinsona to tam táhlo, ale dlouho odolával, než si konečně dodal odvahy. Tak, takhle to je. Z pahorku se mu naskýtal nejstrašnější pohled, jaký si kdo mohl představit. Kanibalové sem přiváželi své zajatce, aby je zabili a snědli. Zůstaly jen lebky a hromady kostí. Robinson se dopotácel domů a cestou několikrát zvracel. Kdybych měl alespoň s kým promluvit, někomu se vypovídat. Zkušenost z hrůzostrašného výletu mu podala důkaz o tom, že kanibalové jeho ostrov znají. Na ostrov pravidelně připlouvají, že mají své pravidelné místo na ostrově a že on nesmí svou přítomnost prozradit zbytečným výstřelem nebo nějakou jinou neopatrností. Postačí mi užitek z kozího stáda, jsem tam nějaká želva? Najednou si uvědomil, že prožil po návštěvě cípu ostrova takový otřes, že 4 dny nebyl u svého stáda. Vy moje ubohá zvířata. Kozy přivyklé pravidelnému dojení velmi trpěli. Počal je dojít, ale myšlenkami byl stále tam dole. Podminuju jim ohniště. Založím několik liber střelného prachu a až budou pohromadě a rozdělají oheň, všechny vyhodím do povětří. Ne. Ozbrojím se mušketami, ptáčnicí, pistolemi. Oni určitě ještě výstřely nezažili. Nebudou se umět krýt. Všechny je pobiju. Jenomže to se vlastně zachovám ještě hůř než oni. Jejich je to jakási víra, náboženství. 2 měsíce denně chodil po zuby ozbrojený na pahorek, aby si to s nimi rozdal, marně. Pak na ně z nenadání narazil 2 míle od domova. Jeho odhad, že existuje jen jediné místo, kam lidožrouti připlouvají, se ukázal nesprávným. Nabral si zbraní a střeliva, kolik jen unesl. Vrátil se k místu hrozných hodů. Cestou v něm ale zvítězila rozvážnost. Především rozptýlí svůj majetek do 3 míst. V hradu, který byl obehnán dvojím hrazením a byl jaksi opřen o skálu s jeskyní, nechá hlavní část. Potřeby pro přežití v případě, že bude muset hrad opustit, přestěhoval do besídky u vinohradu a ještě hodlal najít další jeskyni, ve které by uložil železné zásoby. Měla by být prostorná a suchá. Ani nemusel dlouho hledat a našel takový otvor ve skále. Jeskyně!
Robinson, ač sám si některá slova říkal nahlas, dostal totiž strach, že když nebude hovořit, zapomene lidskou řeč. Tma. Tma jako v pytli. Zřejmě to jeskyně je. A dost prostorná. Ale na jejím konci... Dvě pronikavá zelená světla. Robinson vypadl ven a utíkal. Pak se zastavil. Čeho jsem se vlastně lekl? Co tam bylo? Nevím, ale kam se. Došel domů pro svíčky. Měl jich dost. Dělal si je z kozího loje. Jako knotů používal kopřivových vláken nebo provázků. V jeskyni pak našel starého kozla. Ta světla byly jeho oči. Přišel si sem chudák umřít. Ani se nebránil, když ho Robinson za rohy vytáhl ven. A teď tady budu mít sklad, jaký jsem si přál. Uplynulo několik let, aniž se co podstatného stalo. Robinsonovo hospodářství fungovalo znamenitě, strach z lidožroutů ochabl, ale touha vrátit se mezi lidi ještě vzrostla. Alespoň, kdybych tady nebyl tak sám. Na další nájezd lidožroutů Robinson musel čekat rok a půl. Napočítal 5 kanojí, věděl, co to znamená. Sebral svou výzbroj a šel. Ohně plápolali a divošině co jedli. Pak jeden z nich vstal a pokynul ostatní. Z člunu vyvlekli 2 ubožáky na porážku. Jeden z nich se skácel pod úderem dřevěného meče. 2 chlapi se na něj hned vrhli. Druhý stál opodál a čekal, až dojde na něj řada. Náhle využil okamžik, kdy si ho moc nevšímají, a začal utíkat přímo k Robinsonovi. Konečně! Uprchlík běžel skvěle, o život. 3 divoši se vydali za ním, byli o dost pomalejší. Uprchlý divoch se do písmene řídil scénářem, který si Robinson vysnil. Získal dobrý náskok a už byl v Robinsonově křoví. Tu nastal okamžik, na který se Robinson tak dlouho těšil. Vstal a podal uprchlíkovi ruku. Vítám tě, příteli! A teď se vypořádáme s tvými pronásledovateli. Pokud možno nevystřelím, abych sem nezavedl jejich posil. Prvního divocha vzal Robinson pažbou, byl na místě mrtvý. Uprchlík dával najevo, že mu Robinson má půjčit meč. A druhého pronásledovatele jedinou ranou skolil. Třetí začal v hrůze prchat. Robinsonovi nezbylo nic jiného, než ho zastřelit. Co tento výstřel způsobil, těžko vylíčit. Zásah byl přesný, ale výstřel strašlivě polekal uprchlíka. Když se vzpamatoval, prohlížel si zasaženého a z úctivé vzdálenosti i zbraň. Pátek. Ty? Pátek. Ty? Pátek. Já, Robinson. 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 Ano, pane. Opakuj po mně. Ano, pane. Ano, pane. Protože měli nejblíž k jeskyni a taky proto, že Robinson neznámému divochu přece jen nedůvěřoval, zavedl pátka nejprve k jeskyni. Dnes je pátek. Proto jsem ti dal jméno Pátek. Pátek se na něj nechápavě podíval. A Robinson pochopil, že učení musí pokračovat ve volnějším tempu. Pohostil Pátka hrnkem mléka a kusem chleba. Naznačil mu, že si má chléb namáčet do mléka a ukusovat. Pátek se jevil jako velmi učenlivý a vypadal přesně tak, jak si ho vysnil. Mladý, urostlý, nahý, s milým úsměvem. Přespíme tady. A naznačil mu, co právě řekl. A že spíme tady. Tady budeme spát. Spát. Ano. Ano. No. Ráno šli na místo, kde se včera odehrály strašlivé hody. Napočítali 3 lepky. Měly být 4. Ta čtvrtá seděla naštěstí Pátkovi na ramenou. Už jsi taky někdy jedl lidi? Ham, lidi? Ham, tak to ne.
Už nikdy, je-li ti život milý, ham, ham. Jestli to ještě jednou uděláš, ham, ham, udělám já bum, bum, zastřelím tě. Pátek pochopil, že má svého pána a ten, že mu bude určovat, co je správné a co ne. Poklekl před Robinsonem, sklonil hlavu až k zemi a vložil Robinsonovu nohu na svou šíj. Ano, pane. Tím dal najevo svou bezvýhradnou podřízenost. Robinson! Robinson Crusoe, král! Já? Pátek. Protože jsem tě v pátek našel. Jenomže ty bys musel vědět, co je kalendář, který já si tady už 12 let zařezávám do kůry stromu a jak se jmenují dny v týdnu. A to ti zatím neumím vysvětlit. Pojď, půjdeme ulovit kus masa. Přestože se pátek už seznámil s puškou a jejím výstřelem, opět se výstřelu zalekl a hledal na svém hrudníku krvavý otvor. To bude práce, než tě naučím střílet. Zatím to ani nepřipadalo v úvahu, protože pátkovi ještě docela nevěřil. Dal mu okusit pečeného kozího masa, když už mu zakázal maso lidské. Chutná, ne? Je to dobré. Jo, odpo. Rok už žil Robinson s pátkem. Naučil ho sklízet obilí, dělat mouku, péct chleby, starat se o kozí stádo a sklízet víno. A hlavně ho naučil anglicky. Pátková angličtina nebyla bez chyb a byla hodně jednoduchá, ale při trošce dobré vůle srozumitelná. Jak to, že jsi byl zajat, pátku? Na místě, kde bojoval pátek, bylo více nepřátel, než bylo můj národ. Můj národ vítězil na jiném místě. Můj národ zvítězil vždycky. A proč tě vaši neosvobodili? Můj národ tam neměl kanoe. Jeden, dva, tři a já hodili do kanoe a jsem. Když vyhrajete, taky jíte zajatce? Ham, ham? Taky ham, ham. Taky tady? Taky tady. Ty už jsi tady někdy byl. Taky tady někdy byl. Teď dávej dobrý pozor, pátku. Hmm? Můžeme my dva odsud pryč na lodi? Můžeme? Jeden, dva a kanoe. Každý svou loď? Ne, jedna, dva kanoe. Vždyť říkám, ty kanoe, já kanoe. Ne, dva kanoe, jeden kanoe, dva kanoe. Jo, loď velká jako dvě kanoe. Pane, ano, pane. Uplynuli další měsíce. Oh, co ty děláš, pane? Šiju oblek, pátku. A až budeš mít nový oblek, co uděláš starý oblek? Nechám si ho. Škoda. Proč? Ty mě mohl dát starý oblek pro pátek. A v čem bych chodil? V nový oblek. Ten není pro mě, pátku. Tak pro koho, pane? Pro tebe. Pátku. Často vyprávěl Robinson pátkovi o vzdálených krajích a o staré Anglii. Vyprávěl mu o svých plavbách i ztroskotáních. Jednou mu dokonce ukázal záchranný člun, který na ostrově ležel. Pátek už viděl člun. Už jsi tady byl? Nebyl. Říkáš, že už jsi viděl člun? U nás viděl člun. Ten člun je tady už 14 roků. U nás jeden, dva, tři. Kde by se u vás vzal, když je tady? Bílí muži přišli na člun. Co to povídáš? Kde jsou bílí muži? U nás bílí muži, fousi jako ty. Kolik bílých mužů je u vás? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, sedmnáct. A jak dlouho? Jeden, dva, tři roky. A vy jste je nesežrali? Ham, ham? Ne, oni přátelé. Pátku!
Poplujeme tam! Ukaž mi, kde leží tvá zem. Byl průzračný den. Pátek se zadíval do dálky a počal křepčit jako smyslu zbavený. Sláva tam, můj národ tam, moje všecko. Chtěl by ses vrátit ke svým lidem. O, Pátek, rád. A budeš zase divochem, jako dříve? Ne. O... A co lidské maso? Ne, ano, ne. Ani když zvítězíte v boji? Ne. Jen aby. Víš, v každém z nás je kus něčeho dobrého a něčeho zlého. A člověk jedná podle toho, co v něm zrovna zvítězí. Dobře nebo zle. Rozumíš? Pátek nerozumí. Už jsem ti vyprávěl o Bohu a o ďáblu. Ano. Bůh je dobro a ďábel zlo. Tak vidíš. A podle toho, kdo zvítězí... A kdo má víc síly, Bůh nebo ďábel? Samozřejmě Bůh. Tak proč ďábla nezabíjí a byl by pokoj? Touto větou Pátek podtěl starý strom Robinsonovy víry jako sekerou. Pojď. Já ti ukážu, jaké tady mám loďky. Robinson mu ukázal nejprve tu poslední, nejmenší. Je moc malá pro Pátek a pán. Šli k té, se kterou Robinson nehnul. Byla bohužel zetlelá. Tak se vrátili k té malé. Pluj na ní sám. Proč ty slí na Pátek? Dávám ti loďku, aby ses dostal domů a ty mi říkáš, že jsem zlý? Posíláš Pátek pryč bez pána. Tak co budeme dělat? Postavíme člun pro dva. Pátek rozuměl dokonale výběru dřeva. Navíc byl pracovitý a zručný. Za měsíc byli s prací hotovi. No, vidíš. Ještě stěžeň a plachtu a spustíme člun na vodu. Co je to stěžeň a plachtu? Abys nemusel pořád veslovat, využiješ síly větru. Jako velká loď? Jako velká loď. Dalších 14 dní se lopotili, aby člun dostali na vodu. A teď ho dodělám. Je už hotov. Kde pak? Uvidíš, jak má správně vypadat. Další 2 měsíce trvaly dodělávky. Oho, pane, běda zlé! Co se ti zas nelíbí? Kánoe tam jeden, dva, tři, jeden, dva, tři jedou pro Pátek, pane. Vaši? Zahraň, jsou to pátek. Vaši? Ne, kvaliový národ, nepřítel. Ještě nás nemají. A běžel nabíjet zbraně. Nešetřil kulemi ani prachem. I ty budeš střílet, Pátku. Ale pak přijdou se moc velký houf. Nevadí, poradíme si i s velkým houfem. Přípravami na boj Robinson uklidnil svou slepou zášť proti kanibalským hodům a Pátek svůj strach. Dohodli se, že zasáhnou jen tehdy, budou-li se cítit ohroženi. Situace se ale vyvíjela jinak, než jak bylo obvykle. Zajatec není můj národ, je to bílý muž jako ty fousy. No počkej, já jim dám. Dělej všechno, co dělám já. Divoků bylo 21. Po prvním výstřelu padly 3. Druhým výstřelem byli zabiti 2. Zbylí divoši hleděli na mrtvé jako kdysi Pátek. Za mnou, Pátku! Na ně! 5 se jich vzpamatovalo a běželo k nejbližšímu člunu. Snažili se odplout. Pátku, pal na ten člun! Mohli by přivolat posily! Robinson osvobodil Bělcha. Pane, jsem Angličan. V Brazílii mi říkali Signor Inglés. Jsem křesťan a Španěl, pane, díky vám. Pokud jste se vzpamatoval, vezměte si jednu z mých pistolí a pomozte nám vřídit tu čelátku. Španěl se vrhl na divocha, který se mu měl stát katem. Nejprve mu sebral dlouhý dřevěný meč a přes koleno jej zlomil. Pátek se snažil zabránit loďce v úniku. Všech 5 divochů v ní padlo. Nedalo se ale zjistit, jestli je zabil. Potom se chopil sekery a zneškodnil 2 divochy na útěku do houští. Z celkového počtu 21 jich usmrtili 16. 5 jich uniklo. Pátku, pojď sem. Tady je ještě jeden zajatec. To je... Pátek... Otec...
Tak mu přece dej napít a Španělovi taky. Vy tady máte Bimbiho a on žije? Kdo to má být? No tady ten. A Pátek? Tak Pátek, když mu tak říkáte. Pátkův otec, ať už taky rozvázán, nebyl schopen pohybu. Ani Španěl nebyl v pořádku. Pátek je dopravil do Robinsonova sídla. Loďka z Divochy mizela někde v dáli. Zdálo se, že dva muži v ní veslují. Naše loď plula pod španělskou vlajkou z Rio de la Plata do Havany. Vezla náklad kůží a stříbra, bylo nás 16. Jak vás přijali Divoši? Bál jsem se, že nás zabijí a sežerou, ale chovají se k nám celkem dobře. Vyrozuměli jsme, že zabíjejí a jedí především své nepřátelé. A starají se o vás? Ne, ne, prostě nás nechávají žít. A co myslíte? Byli by ochotní vaši přátelé přestěhovat se na můj ostrov? Domnívám se, že by se pak dalo něco podniknout. Ovšem, musel bych mít jistotu, že mě nezradíte. Vděčnost není každému člověku vrozená. Lidé se řídí častěji prospěchem, než závazkem za něco, co už mají doma. Naši lidé žijí tak nuzně, že by vděčně líbali ruce každému, kdo by se jich ujal. Mohl by se tam vrátit jako vyjednávač. A pak mě přijedete svorně zabít a zaberete můj majetek. Ne, přísávám svou věrnost a oddanost. Tak tedy jeďte. Třeba bude chtít Pátkův otec s vámi. Staří lidé neradi mění své prostředí. Vážím si vašeho návrhu, ale nezdá se mi dost rozumný. Tvořil jste si zásoby pro sebe, pak pro sebe a Pátka. Teď z nich živíte 4 lidi. Podle mého názoru je potřeba, aby moji přátelé přišli skutečně do něčeho lepšího. Musíme nejdříve obdělat více půdy, založit větší stádo, usušit co nejvíce hroznů. Během půl roku byly zásoby pod střechou. A Španěl s Pátkovým otcem seděli v jedné z loděk, kterými se nedobrovolně přicestovali. Vezli sebou zásoby pro 18 lidí na 8 dní, 2 muškety a střeliva na 10 ran. Bože můj, naděje, že se vrátím do civilizovaného světa, žije. Věřil, že se to větší skupině lidí podaří. Uplynulo sotva 8 dní a Pátek mohl hlásit. Pane! Už jsou tady! Ale to je přece anglická loď! Víc už ze sebe nevypravil, protože mu dojetí svíralo hrdlo. Přesto zůstal na svém místě. Co si ho varovalo i hned se ukázat? Pane, budeme běžet k loď! Pojď se schovat. Ale proč? Nevím. Tak už to bývá, že přicházejí určitá vnuknutí, aniž víme proč. Chtějí přistát a je odliv. Neznají to tu asi. Koráb už uvízl na Mělčině. Ani člunem se nedostanou až na břeh. To je dobře, neuvidí náš hrad. Štěstí nám přeje. Vystoupilo jich 5, pak 3 svázaní, o kterých by se dalo říci, že to jsou zajatci. A pak ještě 3 další. Angličané. A budou dělat ham. Angličan je gentleman. Není vyloučeno, že svého zajatce zabije, ale nikdy ho nesní. Pamatuj si to. A co ten velikánský nůž u anglický člověk? Ha? Námořníci mu říkají tesák. Asi jim chce někomu pohrozit. 2 zůstali v člunu a 6 šlo na obhlídku. 3 spoutané muže zanechali poblíž křoví, ve kterém se skrýval Robinson. Pátku, dojdi pro zbraně! Robinson měl u sebe svou obvyklou výzbroj. Šaty a klobouk z kozí kožešiny, pás a za ním obnažený meč a 2 pistole. Přes rameno nesl pušku. Jemu to nepřipadalo, že vypadá hrozivě. Ale zajatec, když ho uviděl, strnul. Nelekejte se, pane, pomůžeme vám. Nám už nikdo pomoci nemůže. Kdo jste? Co s námi zamýšlíte? Zdá se, že vás vaše truchlivé postavení zcela zlomilo. A to nepokládám za správné. Byl jsem kapitánem tam, na korábu. Ukradli mi ho. Ničemové. Zůstali mi jenom tito 2 lidé. To není málo. Vzpoura? Ano. A jim nezbývá, než nás zabít. Jinak by sami přišli o život. Pane, jsem v rozpacích. Ten zevnějšek. Ale naopak vaše vystupování. Kdo jste? Angličan.
který zde žije už 15 let. Kolik mají u sebe zbraní? 2 pušky. Ostatní je na korábu. Většina jde obvykle s těmi, kdo jsou u moci. Robinson měl na to 15 let, aby se naučil, jak se vyhrávají prohrané bitvy. Začal tím, že zajatcům uvolnil pouta. Kolik je třeba zneškodnit mužů, aby bylo povstání potlačeno? Osnovatelů spiknutí je 8. Nože, dobrá, zabijeme je. Dříve však musíte odpřísáhnout, že splníte mé 2 podmínky. Které? Pokud budete na ostrově, budete poslušní mých příkazů. Ano. A až se zmocníme korábu, dopravíte mne a mého sluhu Pátka zadarmo do Anglie. Přísahám. Pátku, 3 muškety a střelivo pro naše nové druhy. Ti 2, kteří hlídali ve člunu, si všimli, že se na břehu něco děje. Střílejte, kapitáne! Vaši trýznitelé nás, myslím, spozorovali! Nemohu, pane. Pak ovšem není divu, že jste přišel o loď. Padly 2 výstřely a bylo o 2 vzbouřence méně. Vrátili se 3 další, chtěli vědět, proč se střílí. Ruce vzhůru, pánové! Nemáte šanci! Výborně, kapitáne. Kapitánovi 2 jim spoutali ruce. Pátek utíkal s kormidelníkem k člunu. Pro jistotu sebrali plachty, vesla a lana. Brzy přispěchali poslední 3. Když viděli své zajatce, jak jsou ozbrojeni, a své druhy, jak jsou dílem mrtví, dílem spoutání, vzdali se. Zdá se, že naše vítězství je úplné. Dovolte mi, abych vás pozval do svého hradu. Kapitán, kormidelník a cestující se nestačili divit a nešetřili slovy uznání a chvály. Nejvíce je upoutala vysázená houština, která tvořila dokonalé dvojité opevnění. Robinson nepřiznal, že s tím původně ani nepočítal. To mám ještě poblíž jeskyni a kousek dál takový letohrádek. Příležitostně vás po svém panství provedu. Nyní ale na čase přemýšlet, jak se zmocnit korábu. Kolik je tam mužů? Ještě 26. Nás je málo, nemáme šanci. Milý kapitáne, taky jsem neměl šanci zde přežít. Co tedy radíte dělat, pane, dovolíte, abych vám říkal, guvernére? Nedělat nic. Nepochybně na korábu budou čekat na návrat člunu. Člun se ale vracet nebude. Co se stane? Vyšlou další člun. A my se na jeho posádku připravíme. Slyšíte? Už volají vaše katany. A netuší, že jsou v naší moci. Robinson se ani trochu nemýlil. Pane, koráb vyslal další člun. Vezmi sekeru a do toho prvního vysekej pořádnou díru. Že vy se, guvernére, ani trochu nebojíte. Neříkám, že se nebojím. Pouze jsem pochopil, že jen střízlivá úvaha pomáhá řešit nesnáze. Jestli vaše mužstvo dílem pobijeme, dílem uvězníme, kdo bude tvořit posádku pro cestu do Anglie? Mezi těmi chlapy je mnoho hodných lidí. Pouze v sobě nenašli odvahu postavit se násilníkům. Vidíte. A ti budou prosit o milost, až pocítí naši sílu. Myslím, že člun už bude blízko. Pojďme. Mimochodem, mezi našimi zajatci hodní lidé nejsou? 2, určitě. Ozbrojíme je tedy. A budou nám pomáhat. Ostatní dám odvést do jeskyně. Tam mohou křičet, nikdo je neuslyší. Mezitím 2. člun přistál. Námořníci si prohlíželi ten první a našli v něm velikou díru. Pak se mezi sebou radili. Hej, hola! Nic. Ti v jeskyni neslyšeli, ostatní mlčeli. Po chvíli námořníci odrazili s loďkou od břehu. Tak to se nemělo stát. Přivolají posílu a jsme ztraceni. Možná, že máte pravdu, kapitáne, ale podle mě za chvíli člun znovu otočí ke břehu. A skutečně. Bylo jich 7 a zřejmě šli hledat jako kdysi Robinson nějaký pahorek, ze kterého by měli dobrou vyhlídku. Hej, hola! Hej, hola! Změna programu. Námořníci se nevracejí ke korábu. Jdou za hlasy, o kterých se domnívají, že patří jejich zmizelým druhům. Ve skutečnosti jdou přesně tam, kam je lákají Pátek a Kolejden. Vpředu jde dělmistr, původce spůry. Provázejí ho 2 námořníci, rovněž z nejhorších. S těmi ostatními by mohla být řeč. Nuže, pánové, palme! Dělmistr a jeho 2 kumpáni byli na místě mrtví. Kdo to střílí? Já, tvůj kapitán, Lotře.
dejte nám milost. Byli jsme ke vzpouře donuceni. Uděláme všechno, co budete chtít. Vidíte, už je to tady. Na ostrově vládne guvernér se svými 50 muži. Už 5 lidí zaplatilo vzpouru životem. Ostatní jsou zatím ve vězení a čekají na guvernérovo rozhodnutí. Co tedy máme dělat? Nechtěli jsme. Odhoďte zbraně. Máme vás na mušce. Přibyli další 4 zajatci. Kapitáne, volá vás guvernér. Řekni jeho excelenci, že přijdu hned. Vyřídím, kapitáne. Kapitáne, mějte slitování. Řekněte jeho excelenci, že jsme vzpouru nezosnovali, že vám chceme věrně sloužit. Přece mě znáte. Je pozdě, Tome. Ale 2 z nás už jsou na vaší straně. Vemte mě sebou. Vysvětlím guvernérovi. V Robinsonovi se zatajil dech. Hraje úlohu guvernéra a teď by ho měl námořník vidět ve skutečnosti. Rozhodně nebyl oblečen, jak se na guvernéra patří. Kdo by potom věřil zprávě o 50 mužích posádky? Nevím, Tome. U Robinsona se konala válečná porada. Na jedné straně potřebovali spojence, na druhé straně nesměli důvěřovat lidem zrádným. Je to moje poslední šance. Čekal jsem na ní 15 let. Není to jenom vaše šance. V dálce koráb, hrozba i naděje. Na něm odbojný samozvaný kapitán. V tomto okamžiku mu chybělo už 15 mužů posádky a přitom netušil, že 5 jich už zaplatilo vzpouru životem. Měli ještě na palubě 18 odhodlaných mužů, kteří už téměř neměli volby. Dopustili se zločinu, který se trestá smrtí, buď na místě, nebo po návratu domů. Jejich východiskem je buď pirátské řemeslo, nebo smrt. Jenomže my potřebujeme koráb i část posádky, abychom se sami zachránili. Řekl jste, že osnovatelů vzpoury bylo 8. Kolik z nich už nežije? 5. Vidíte, to znamená, že na lodi jsou už jen 3. Není tomu tak dávno, co jste řekl, že jsou mezi námořníky hodní lidé, kteří pouze neměli odvahu vzepřít se vzbouřencům. Některé z nich jsme už ozbrojili a pomohli nám. Takoví jsou jistě i na lodi. Uvidí, že vy už nejste zajatcem, že i váš kormidelník je ozbrojen a že na ně jedou námořníci, se kterými počítali jako se svými. Zlomí je to. Jenomže loďka či 2 loďky jsou příliš dobrý cíl. Jak se máme přiblížit ke korábu? Lstí. Poplujete za tmy a mluvit budou ti, kteří sem byli vysláni. A co když nás zradí? Ale nezradí. Zavolíte sem toho, co nejhlasitěji prosil o milost. A vy se mu ukážete jako guvernér? Ne. Jako guvernérův člověk. Ten muž nebyl daleko. Už klečel před Robinsonem. Milost. Milost, pane. Ušetřte nás. Možná. Udělám všechno, co budete chtít. 2 z vás tu guvernér zadrží jako rukojmí. Ano. Ostatní se vrátíte zde s kapitánem, s kormidelníkem a s cestujícím na 2 člunech za tmy ke korábu. Dobře. Budete volat věty, které do poslední chvíle budou loupežného kapitána udržovat v domnění, že jste se svého poslání zhostili. Já. Guvernér rozhodl, že zatím nenasadí svou posádku. Dává vám určitou možnost. Ale jaké věty, pane? Musíte nám říct. Ono vás už něco napadne, když na vás budeme mířit pistolemi. Ano, pane. Samozřejmě, že při sebe menším pokusu nás podvést, oba rukojmí. A co bude s námi až s naším dobrým kapitánem? Já pořád nemohu pochopit, jak jsme se mu mohli vzepřít. Vždycky byl takový spravedlivý, sice přísný, ale dobrák. Co potom bude s námi? Bude záležet jedině na tom, kam se kdo v rozhodující bitvě zařadí. Kapitáne, odpusťte. Zde vládne guvernér. Byť po mém. Propadli jste všichni hrdlem už dávno. Ještě není pozdě. Každému budeme spravedlivě měřit podle jeho provinění i zásluh. Nejsme krutí. Podívejte. 2 muži uznali svou chybu, už nám slouží. Jiní 2 už nežijí. A teď už jděte. Jste volný. Pátek ho odvedl k ostatním vězňům. Vymyslel jste to geniálně, guvernére. Omyl, kapitáne.
Tímto způsobem se likvidují neposlušnosti a vzpoury už od nepaměti. Bylo třeba vyspravit děravý člun. Pracovali všichni. Chyběli jen oba rukojmí. Zbývá dohodnout signál, kterým vám sdělím, že jsem opět pánem lodi. Co jiného než dělová salva a hromové hurá? Jednomu člunu velel kapitán, druhému kormidelník. V přítmí se brzy oba změnili jen v obrysy. Robinson s Pátkem osaměli. Tak, Pátku, budeme se loučit. Pátek tady s pánem moc líbil. Myslíš jako na ostrově? Ano, pane. 15 let práce. Nejprve zápas o holý život, pak o slušné živobytí, nakonec hojnost. A Pátek nic? Samozřejmě. S tebou jsem tady strávil poslední léta. Moc jsi mi pomohl. Budeme se ale muset loučit. Jako pán a Pátek? Oba s ostrovem a taky spolu. No, pán už chce vidět jenom bílé muže, pán už nemá Pátek rád? Ne, Pátku, ale chápej, ty patříš sem, vrátí se ti tvůj otec. Otec má 1, 2, 3, 4 syny. No vidíš, jsou to tvoji bratři, jak by ti bylo bez nich? Pán se neptal, jak Pátek bez nich tady. Stavěli jsme loď, abychom jeli do tvé země. Pátek půjde za otec. No, tak vidíš. Rozloučíme se. Ty sám si přece říkal, že se těšíš ke svým. Co je ti? Ty chceš, Pátku, ty chceš jet se mnou? Opravdu? Pátek a pán? Jedna člověk. Tak dobře. A víš, že bude docela pěkné, když budu mít po boku tak krásně opáleného přítele? Ten večer byl na opuštěném ostrově nebývalé živo. Kapitán přivezl Robinsonovi šaty jako pro opravdového guvernéra a uctil ho několika lahvemi dobrého vína. Mezitím připluli i Španělé z Pátkovy otčiny. Byli ubožáci štěstím celí bez sebe, když zjistili, že mohou odplout anglickou lodí. Místo nich zůstali na ostrově námořníci, kterým se nedůvěřovalo. Vlastně mohli být rádi, že to s nimi takhle dopadlo. Robinson jim dal k dispozici všechno, co tu nahospodařil. Robinson stojí na zádi korábu a drží kolem ramen mladíka v námořnických šatech. Docela pěkný ostrov. Jestli pak víš, Pátku, že hned jak jsem poprvé mluvil s kapitánem, jsem ti vyjednal tuhle plavbu. Hahahaha.